Stvorio sam i skroz. Skroz sam. Pa je. Koliko mesečnih mi? Máme to malo. Jeci, tady máme natáčení. Ještě. Je ono, je to v hospodě taky? Je, tady je voda trošku v hospodě, aha. To je úžasná pouze. Ale prší, ale prší. Tak se mi pěkně všichni otočte. Otočte se, já vidět.